tam se skutečně jako jednalo o, řekněme, nižší stovky lidí, kteří byli informováni o výskytu Kubiše s Gabčíkem v protektorátu nebo se s nimi osobně setkali. Je opravdu jako mimořádně pozoruhodné, že nikdo z nich vlastně nepřivedl gestapo na jejich stopu. Skutečně vycházely v 60. letech zejména knihy, které měly často senzační charakter, zejména co se týkalo agenta A54. Žádný rozkaz na odvolání akce přes vysílačku Libuše nedorazil. Tam se počítalo s možností vniknutí do prostoru Pražského hradu a jeho zastřelení, případně útok na vlak, který měl cestovat. Pro potřeby té první fáze povstání by bylo potřeba asi 50 000 zbraní, pušek, kulometů. Partnerem podcastu je skupina CSG, obchod Anareus, kamarád s výhodami pro střeleckou a airsoftovou komunitu a taky e-shop Grind.cz, který do Česka vozí americkou kávu a kávové sáčky. Díky za podporu. Dobrý den, ahoj, vítejte u třetího dílu pětidílné minisérie o československých paraskupinách. V prvním díle jsme se podívali, jak vypadal Vánoce v roku 1941-42 v protektorátu. V druhém díle jsme se trošku podívali na to, co vlastně dělali ostatní paraskupiny, než se sešli s Gabčíkem a s Kubišem v kryptě kostela. A dnes se s historikem Zdeňkem Špitálníkem, dobrý den. Dobrý den. Podíváme na to, co dělali Gabčík s Kubišem od právě toho konce prosince 41 do, řekněme, nějakého půlky května roku 1942 v protektorátu. Čím by se dalo začít? Určitě by se dalo začít se skokem. Se skokem, okamžikem, kdy tedy se parašutisté snaží zorientovat, protože dochází k navigační chybě, jsou vysazeni téměř 100 kilometrů, okolo 100 kilometrů jinde. Ukrývají materiál a snaží se tedy zorientovat. Jejich první záchytná adresa nebo jejich jediné adresy jsou do Rokycan a do Plzně, takže je nutné prostě si najít cestu, zřejmě tedy přes Prahu na tu první adresu policejního inspektora Václava Krále v Plzni. Zřejmě teda i ošetření Josefa Gabčíka, který si poranil při seskoku nohu. Ošetření v Rokycanech doktorem Čápem. Obecně vlastně k těm všem dalším setkáním a informacím o pobytu parašutistů do května, do června 1942 je důležité říct, že řada těch svědectví, které máme k dispozici, nebo takhle, je několik pramenů, které nám o tom podávají informace. Jednak je to Panovicova závěrečná zpráva o vyšetřování atentátu na Heydricha, kde se podařilo gestapu poměrně dobře rozkrýt celou tu síť spolupracovníků. A pak jsou to poválečné výslechové protokoly spolupracovníků. Často se tam objevují velmi zajímavé informace, ale zároveň třeba v tom samém protokolu se objevují třeba některé jako na první pohled nesmyslná tvrzení a události, které se stát prostě jako nemohly, protože třeba parašutisté v tu danou chvíli byli jinde. A pak to jako znevěrohodňuje celé to samotné svědectví. Jo? Takže tam je potřeba být jako velmi opatrný v tom, co kdy který parašutista komu řekl a co kdy a kde dělal a kde byl viděn. Nicméně pokud se budeme držet tedy té linie Plzeň, takže v Plzni získávají tedy nějaké informace, Gabčík je ošetřen a přes Václava Růtu se dostávají do Biskupcovy ulice. Sousedem Růtovým je nějaký Zelenka Hajský, řídící učitel z Háje u Duchcova, který je ale zároveň vlastně hlavou radikální sokolské odbojové skupiny Říjen, která se opravdu chce pomstít Heydrichovi nějakým způsobem za persekuci Sokolů z října 1941, proto tedy Říjen. A od toho okamžiku setkání s parašutisty to považuje za své poslání jim jakkoliv vyjít vstříc, pomáhat, aby se ten úkol skupiny skutečně jako podařilo splnit. Právě když tam přichází Gabčík s Kubišem, to pro ně musel být jako obrovský svátek, ne? Protože opravdu začali dělat ten odboj. Předtím měli třeba nějaký zbraně tyhle ty sokolovské organizace, nebo ne? Jako samozřejmě snaha získávat zbraně byla důležitým předpokladem pro vypuknutí povstání.
tam směřovaly i pokyny londýnského exilu, připravovat se na možné povstání, samozřejmě bez vidiny nějakého konce války. Počítalo se s tím, že by mělo dojít k nějakému vysazování zbraní, ale v roce 1941-42 to byla úplně jako utopická představa. Tam bylo vyčísleno, že pro potřeby té první fáze povstání by bylo potřeba asi 50 000 zbraní, pušek, kulometů, samopalů, což bylo úplně jako mimo realitu tehdejších možností třeba britského letectva vysazovat takovéhle množství zbraní. Jo, takže nějaké zbraně, které pocházely často z armádních zásob, třeba ještě protože v řadách tedy domácích odbojářů byla řada bývalých vojáků. Josef Mašín například se úspěšně pokoušel schraňovat vlastně množství armádního vybavení. Takže tam samozřejmě ta snaha byla získávat ty zbraně. Dokonce některé pozdější výsadky jarní měly ve své výbavě několik rezervních pistolí, aby mohli vlastně poskytnout svým spolupracovníkům tedy nějakou možnost sebeobrany. Tady na Žižkově se najednou objeví dva muži, bydlí u nějakých rodin. Nebylo to podezřelý sousedů? To záleželo vždycky samozřejmě na tom, jak se tam ti lidé, pod jakou legendou tam fungovali. Přesto to bylo pořád lepší, než kdyby se objevili na venkově. Jo, to město přece jenom poskytovalo, byť jako představa města se opravdu liší od té dnešní představy města, kde město je skutečně jako anonymní, speciálně velkoměsto. Ta Praha roku 42 měla mnohem jako maloměštější ráz. Ti lidé se tam skutečně jako znali, ale vždycky záleželo na tom, co ti nově příchozí dělají, s jakou legendou tam přicházejí. Možná třeba v případě rodiny Moravcových se hrálo roli to, že vlastně nejstarší syn paní Marie Moravcové, která parašutistům opravdu poskytovala veškeré možné pohodlí a byla pro ně důležitou spolupracovnicí, tak její syn působil v britské RAF, rovněž tedy utekl do zahraničí a myslím si, že to brala jako svou povinnost prostě pomáhat jeho. Byť se samozřejmě neznali, nemohli se znát tehdy, tak se aspoň jako jednalo o nějakou možnost se mu přiblížit tím způsobem. Když půjdeme zase jako v minulém díle po nějaké časové ose, tak samozřejmě asi leden je teda získávání kontaktů, rozkoukávání se, zjišťování, jak vlastně protektorát funguje, protože i právě při výcviku tak měli dost omezené informace, jak vlastně to tady chodí. Navíc až 20. ledna končí stanné právo, který vyhlásil Heydrich. Tak do té doby to asi muselo být opravdu jako hodně opatrný, skličující celý. Přesně tak. Zároveň nebylo úplně snadné získat informace tedy o tom, kde ten Heydrich skutečně jako pobývá, kde se pohybuje, jaké jsou jeho cesty. Tam byl důležitým kontaktem vlastně Zelenky Hajského, jeho žák, pan Šafařík, který fungoval vlastně v rámci správy Pražského hradu a ten pak mohl postupně tedy předávat informace zase přes konspirační byt parašutistům. Zároveň také vlastně v tomhle období, řekněme toho počátku prvního čtvrtletí roku 42, Heydrich ještě nebydlí v Panenských Břežanech. Jo, tam se přesouvá až okolo Velikonoc 1942. Takže do té doby se snaží nějakým způsobem tedy splynout s domácím prostředím a získávat informace velmi, velmi tedy těžce, protože není moc způsobů, jak na to přijít. Já jsem si tady ještě udělal poznámku, že 22. ledna v Británii vlastně se popisují různé provedení atentátu na Heydricha. Oni už v té době měli nějaké informace, které se povedlo odvysílat přes Silver A? Ne, informace neměli, byli seznámeni s různými možnostmi i s ohledem na to, jaké bylo jejich operační vybavení. Tam se počítalo s možností vniknutí do prostoru Pražského hradu a jeho zastřelení, případně útok na vlak, kterým měl cestovat a jednou samozřejmě z možností bylo i útok na pomalu jedoucí automobil, ke kterému tedy nakonec došlo. Ten hrad mě vlastně zaujal. To asi nebylo úplně reálný, nebo v té době musel být hrad obrovsky hlídán, nebylo to rozhodně turistické místo.
No, on vlastně sídlo Heydrichovo bylo v Černínském paláci, to bylo sídlo říšského protektora a Pražský hrad byl částečně symbolicky hlídán vlastně jedním praporem protektorátního vládního vojska, ale pouze nádvoří, kde bylo sídlo protektorátního prezidenta, tedy třetí nádvoří, jinak byl prostor hradu hlídán příslušníky Waffen-SS. No, takže tam skutečně jako nebylo možné asi úplně snadno proniknout. No, ale je nutné říct, že ty představy o tom, jak ten útok provést, byly spíš jako teoretické a opravdu byly jako vzdálené té realitě. Oni se s tou realitou museli nějakým způsobem seznámit sami. Ale vlastně pokud se podíváme na to, jakým způsobem se zakonspirovali právě Kubík s Gabčíkem, tak asi se jim to podařilo jako velmi, velmi dobře, protože si tady našli i dívky, se kterými se po městě procházeli, což samozřejmě bylo mnohem méně nápadné, než dva na první pohled zdraví mladí muži, kteří byť měli teda nějaké potvrzení o pracovní neschopnosti, byli vždycky nápadní a lákali pozornost. Víme, že navštěvovali kino Flora, víme, že zřejmě navštívili, nebo tušíme, že navštívili výstavu Sovětský ráj, což byla taková ukázka, byla výstava o vlastně úspěších německé armády na východní frontě. Byly tam vlastně ukořistěná sovětská technika, tedy úspěchy na jedné straně, ale zároveň to mělo protektorátním občanům ukázat, v jak nuzných podmínkách tedy se v Sovětském svazu žije, poukázat prostě na zločinnost toho sovětského režimu a tak, aby tím potlačili nějaké sympatie tedy se Sovětským svazem. To se bavíme o nějakém únoru, březnu? Jaro. Obecně jaro nemůžeme přesně určit. Já tady půjdu zase kousek dál po té naší časové ose. Jsou tady v únoru různá setkání s odbojáři, právě Novák, bratři Otakar, Miroslav Šrámkovi, Frolík, Pavlík. V únoru se taky setkávají s Vladislavem Vaňkem, Vladimírem Krajinou. Dokonce tam bylo nějaké usilování o odeslání depeše, že se ta akce zruší, ten Anthropoid. Tak to je poměrně jako zajímavá věc, která se týká právě toho napojení na ty velké domácí skupiny, protože vlastně bylo nějakým způsobem tedy zjištěno asi od samotných parašutistů, co chystají, a je tady přes Libuši odeslána depeše o tom, že domácí odbojové organizace vidí situaci lépe než zřejmě tedy exilová vláda a že žádají o zastavení akce, která by mohla přinést obrovské oběti. No, nicméně žádný rozkaz na odvolání akce přes vysílačku Libuše nedorazil, a proto tedy oba parašutisté počítali s tím původním rozkazem. Zřejmě to způsobilo i určitý rozkol mezi spolupracovníky Anthropoidu, kdy tedy část skutečně trvala na provedení toho útoku a pokračovali tedy v té nezištné pomoci oběma parašutistům. A nebylo to extrémně riskantní vlastně takovouhle zprávu, kterou si tam rozhodl místní odboj a odeslatý právě přes Libuši, kterou, jak jsme se bavili v minulém díle, nebylo to úplně jednoduchý něco odvysílat a potom ji přemístit. A to je konec první části rozhovoru. Děkujeme, že jste doposlouchali až sem. Celý díl už je pro naše patrony na patreon.com/1035 podcast. Odkaz najdete tady dole pod videem.